Black Friday je konečně tady. Ahoj, vás všechny vítám u nového videa a v tomhle videu vám ukážu, jak vlastně vše probíhají přípravy na Black Friday, něco si o tom povíme a zabudeme se i nějaký objednávky, jelikož jsme měli i launch. A ten už byl asi před 3-4 dnama, ale i tak tady máme krásné objednávky z toho launche, protože furt ty produkty z launche objednáváte a ukážeme si i právě, co třeba ještě zbylo z toho launche, když já točím tohleto video. Takže pojďme na to. Takže jako první vybírám objednávku, kde je jeden mystery axolotl. Tohle prosím vás je poslední axolotl, co to říkám dobře. To je prosím vás poslední axolotl, měli jsme jich několik a tady to poslední vyprodal se opravdu strašně rychle, takže takto tento axolotl je v této objednávce. A je tam jeden i mystery křeček, ten máme už pak taky jenom posledního a tady je konkrétně z obsidianu. To jsou prostě tak strašně krásný, tady ty broušený tvary, mám to strašně ráda. Pak v objednávce máme další novinku, což byl apatit surový M až L, což znamená, že to je takový krásný větší kousek. Nově jsme naskladnili i lepidoly surový, takže pokud to tak, těch máme opravdu hodně. A nachází se tam jedny krystal konfety na přání velikost L, já musím najít nabíračku, tady je samý XL a M, takže najdu nabíračku L. Tak a tady mám nabíračku L a téma pro zákaznici je barva modrá, obloha a moře, takže do toho se pustíme. Jako první začnu tady apatitem, který se doplňoval a já ho docela tady hodně. Přidám i labradory trošičku, bílý achát, chalcedon, sodelit, modrý křemen a křišťál, když máme tu oblohu. Tak to najdu ještě nějaký, když tak modrý nebo mořský komponenty, jestli najdu. Takové to krásné mušličky, takže ty si do toho přidáme a vybereme si spolu i větší minerály. Položím vás takhle semka a rovnou tam přidám surový křišťál. A dále k tomu přidám tramlovaný sodelit, růženin a achát. A vybereme spolu ještě nějaký náramek. A já bych teda vybrala konkrétně takhle tyrkeny, takže ten tam takhle přidám a dáme si to do toho pytlíčku, jak vždycky dáváme. Takže takto máme zabaleno tady ty konfety. Myslím si, že zadání to hezky splnilo a zabalíme si celou tu objednávku. A mezi vám něco řeknu k dalším nějakým postupům, co nás teď budou čekat. Teď jsem si teda připravila krabici, do ní dám výplň. A prvně tam vložím takhle ty konfety a zabalíme si do bublinkové folie ty dva broušené minerály, ale ten apatit si dáme takhle ještě do pytlíčku. A do bublinky si zabalíme toho křečka a toho axolotla. Teď zrovna nedávno jsem streamovala na TikToku i na YouTube právě z toho launche a ten stream byl docela povedený, si myslím, že moc děkuju všem, kdo jste přišli. A budu streamovat i v sobotu 16. listopadu a asi i v neděli 17. listopadu. Když tak vám dám ještě vědět, tak sledujte sítě a dozvíte se to, protože nás čeká Black Friday. Vy tohoto video zřejmě vidíte ve čtvrtek nebo po čtvrtku, ale mělo by vycházet ve čtvrtek 14. listopadu a Black Friday se spouští hnedka o půlnoci ze čtvrtka na pátek 15. listopadu, takže pokud chcete získat slevu, ta sleva bude 13%, protože zároveň to je sleva v rámci našich narozenin, které jsou třetí od spuštění e-shopu. Jak se takhle předám, ačkoliv můžu mluvit takhle, tak ta sleva vlastně byla celkově 13% a spouští se hnedka o půlnoci, jakmile bude pátek, tak by měli se zveřejnit příspěvky na našich sociálních sítích, Facebook, Instagram, YouTube a tak dále. A tam dostanete ten slový kód na 13%. Ten slový kód platí i na adventní kalendáře. Říkám to takhle s předstihem, protože si myslím, že v ten pátek už se nám úplně ty kalendáře doprodají, protože fakt jich je už malinkato
a vlastně platí to na plno dalších produktů. Ten slovy kód na některé produkty neplatí, třeba na právě mystery produkty, ale když tak to uvidíte v tom košíku, ale na většinu produktů ten slový kód platí a platí právě i na ty kalendáře. Takže když vidíte tohoto video, zřejmě ve čtvrtek nebo v pátek nebo až později a je to v rozmezí 15. až 17. listopadu, tak platí Black Friday akce. Takže vy se pak podívejte na naše sociální sítě a tam uvidíte příspěvek, jak zní ten daný kód a ten vám odečte právě těch 13% z těch vybraných produktů. Jenom například ty mystery produkty a pár dalších, na ně se ta sleva nevztahuje, protože už to jsou tak jako zlevněné produkty. Strašně se těším, co na to říkáte, protože Black Friday jsme takhle jakoby rozsáhle nedělali dlouho a vlastně ty slevy často jako ani nedáváme, což víte, tak si myslím, že tady ta sleva by vás mohla potěšit a kód, když to platí na ten adventní kalendář, tak doufám, že z toho máte radost a klidně mi napište, jestli si máte v plánu objednat. A my právě budeme dělat i v sobotu a v neděli objednávky, aby se to všechno stihlo, protože si myslím, že to bude fakt jako nápor. Takže v sobotu a v neděli vám někdy dopoledne ráno zapnu stream a zase zapojíme takhle živě nějaký objednávky a možná i celkově z toho Black Friday budu točit takhle video na YouTube. Pokud máte vyhlídnuty nějaký i dražší kousky, třeba když si za chvilku ukážeme, tak na většinu, myslím si, že skoro na všechny tady ty konkrétní kusy taky platí slový kód a ta 13% vám pak ve výsledku dělá fakt hezkou slevu, třeba na ten kalendář nebo pokud chcete kupovat dárky. A je to zároveň poslední sleva tento rok, poslední takový hromadný slevový kód, pak už nebude žádný třeba vánoční slevy, něco takového. Nemáme to v plánu, takže tady to je zároveň i taková poslední sleva tento rok, takže doporučuji ji využít. Já se každopádně vracím k té objednávce. My se tam dáme ještě takhle výplň a už jsme se tady rozhodli, že budeme dávat i naše vánoční děkovné kartičky, protože tady ty máme furt stejný, ty vánoční se mi takhle moc líbí, máme i vánoční samolepky, takže už teď tu o nás objednáte, budete mít ty samolepky nebo děkovné kartičky vánoční a máme i takhle vánoční samolepky, takže to dáme jako dáreček. Myslím si, že tady bude dáreček i k objednávce, ano, je to nad 500 korun, takže tam dáme i větší dáreček. A vyberu takhle. Jako dáreček dám takovýho tromlovaný avantury, tak doufám, že udělá radost a tak to máme vlastně zabavenou celou objednávku. Co nás když tak ještě tento týden mimo jiné čeká? V tisku jsou záložky do knížek. Myslím si, že máme mít tak 3 motivy, nejsem si úplně jistá. Pokud koukáte na toto video, tak doufám, že už jsou skladem, možná ne, když tak vám to někde napíšu potom do komentářů. Ale budou teda nový záložky. Ty budou jen tak prostě nově na e-shopu, nebo je už žádný launch tento rok. A budeme asi dodělávat ještě nový konfety, protože halloweenský jsou skoro pryč, i Mořská princezna, i Stres pryč jsou jakoby už skoro pryč, takže budou nový konfety a ty vám teda ještě nebudu říkat jaký, ale když tak se podívejte na e-shop, jestli už tam právě jsou. A můžu vám teda říct, že to je jedno z nejvíc žádaných témat, že se máte na co těšit. No a já vám ukážu asi nějaký ty novinky z toho launche, co tady ještě zbyly. Takže tady vidíte třeba tady tuto krásnou novinku. Jmenuje se myslím nějak Dýně Hulka, to je konkrétně z Joperlitu, já vám na to posvítím. Jste viděli, jak vlastně Joperlit reaguje, koukejte. Takhle krásně reaguje ten Joperlit, takhle můžete si i ověřit, jestli máte pravý Joperlit a ne nějakou náhradu, on prostě reaguje na UV světlo, takže takovýhle krásný kousek, to je jeden konkrétní kus, nemáme ho víckrát, je to takový dražší, ale pak třeba kdyby z toho stihli v té Black Friday slevě, tak si myslím, že už ta cena je moc hezká. A když taky pak máme i z Aventurino, i z Labradoritu. Věděli jste, že zhruba 70% z vás, kteří koukáte na naše videa, nás neodebíráte, takže pokud to zrovna ty a nemáš u nás odběr, tak rozhodně nám dej ten odběr a ti neutoču další videa, nás to moc potěší a zabere ti to jenom chviličku. Tak jo, to byla menší suvka a pokračujeme ve videu. A co můj osobní oblíbenec je tady tento dinosaurus, který teda, když tohle video točím, tak si ho ještě nikdo neobjednal. Možná třeba, když vy to vidíte později, tak už třeba není na e-shopu, možná třeba je. A ten achatový dinosaurus máme zase pár kousků, je tam vyfocení vždycky ten konkrétní kousek, tak si můžete vybrat ten konkrétní daný kus. Nebo třeba nově máme i takovýhle různý lístečky, to je třeba z růžínu, ale vyprodal se i z květinového achátu, nějaký křišťálový, tam ještě nějaký achát. Takže takovýhle krásný lístečky tam ještě jsou nově. A nebo podívejte se na tento krásný achátový, takový to ani není obelisk, takový možná plátek se hezkou krásnou trůzičkou. Tady takto, koukejte. To je za mě úplně boží.
No a nebo máme takhle spoustu novinek, to jsme ještě nikdy, myslím, také nedělali, že jsme měli takovýhle jumbo kameny, tohle konkrétně růženin a máme to takhle očíslovaný, takže víte, že si kupujete konkrétní kus trojku, máme tam i ametist, tygří oko, avanturíny a vlastně vy si vybíráte ten konkrétní kus jumbo, stojí to kolem 2, maximálně 300. Myslím, že některé tam jsou i od 150 korun, takže takhle konkrétní jumbo tromlovaný kamínek nebo minerál si můžete zakoupit. V další objednávce máme jedny mystery kuličky, takže já si takhle vyndám a vytáhnu teda jednu kuličku, která je v objednávce. Tak, mám tady tu červenou, já se vás takhle položím, zaostřím a otvírám a nachází se tam labradoritová houbička. Ty jsou docela častý v těch kuličkách, protože je máte opravdu hodně rádi. Koukejte, tak mám úplně suchý ruce. Takže i v této kuličce se nacházela houbička labradoritová, pak tam je ještě mystery bucket a ty jsou konfety na přání velikost S, takže pojďme si je vytvořit. Téma těchto konfet je polární záře, je to teda velikost S a pod pojmem polární záře si já představím asi něco bílého, blištivého, takže bych začala opaletem, dám toho trošičku, ježiš, teď mi to tady vypadlo, nevadí, pak to přeberu, trošičku míň, protože to je přece na velikost S, ať tam máme nejvíce minerálu, pak tam přidám labradorit, bílý achát, trošičku křišťálu a žlutou možná, žlutou a zelenou, takhle florid. To možná mohlo být dobrý. A trošičku avanturínu. A přidáme tam i větší minerál. A určitě vím, který tam dám. Myslím si, že se tam krásně k tomu bude hodit nějaký minerál s aurou. Takže můj oblíbený, že ametist s aurou dávám i do těchto krystalových konfet. Není to teda podmínka, že vždycky, kdybyste si vybrali polární záři, že to bude tam nějaký minerál s aurou, ale dneska si myslím, že se mi to tam k tomu tak jako hodí, takže nějak cítím, že tam zkrátka patří. Takže pak ty konfety vypadají takto. Takto krásně, tady je ten ametist s tou aurou. A v té objednávce ještě k tomu malý mystery bucket, což znamená, že to je takovýhle malinký kyblíček, v tom je písek, mystery 5 minerálů a tady máme takhle krásný, když streamuju, mystery 5 minerálů a pak mix menších minerálů, takže to je ještě v této objednávce. V další objednávce máme jeden zlatý avanturín tromlovaný. To je teda vždycky syntetický kámen, stejně jako opal nebo modrý avanturín. Pak tam je jeden Blue Sky Core, takže ten vypadá takto, je takový do modro-zelená. Pak se tam nachází jeden takhle motýlek, což je taky novinka z launch, jeden konkrétní kus. Jmenuje se to Healer's Gold a je to vlastně směsice pyritu a magnetitu, myslím. A je to takový krásný konkrétní kousek. Koukejte na něj. Ještě motýlek tady ještě, myslím si, že je růženinový a ještě nějaký. Když tak ještě mrkněte na e-shop. Pak tam máme jeden takhle mystery minérálek v sádře. To je taková sádra, která se pak rozbije a v tom máte 2 náhodné minerály. To je konkrétně druh jaro. Měli jsme pak i halloweenské, vánoční a tady to je takový moc pěkný, moc se mi to líbí. Ukážu si tady další objednávku a vybrala jsem tady pro vás objednávku, kde je i adventní kalendář. A počkejte, to jsem asi točila. No, takže zpátky. Vlastně já jsem vám točila, že já jsem s tím balila další objednávky. Já jsem vzala ten adventní kalendář, jinak se kalendáře vedle. Já jsem vám vlastně asi točila tady toho motýlka a co vlastně bylo v té objednávce. Tak v té objednávce je i adventní kalendář a tu si teď zabalíme. Takže tady mám připravenou takhle krabici, která je vždycky vhodná pro ty adventní kalendáře. Krásně se to tam vejde. Druhou jsem dala bublinku, aby se tomu kalendáři nic nestalo. A takhle se sem dá ten kalendář. A já jsem vlastně tu krabici neměla stříhat. No já jsem tu krabici sestřila, aby to byl vlastně jeden kalendář, ale nedošlo mi, že tam jsou ty další produkty, takže já jdu pro novou krabici, tady se využije na klasický kalendáře, protože takhle se byly kalendáře, kde k tomu většinou nic není, nebo maximálně třeba nějaká kartička, protože ta krabice je zkrácená, ale jinak je delší, aby se tam právě vešly ty další produkty, já jsem to zkrátila, ale zapomněla jsem, že v té objednávce jsou ještě ty další produkty, takže já jdu pro novou krabici. Takže nová krabice zde. Teď už to mám dobře, tady vidíte, že ta krabice a tady je ještě právě takhle volné místo na ty další produkty. Zase jsem tady dala takový výplň a teď už to mám takhle správně. Já tady vezmu takhle bublinku, ve kterých nám přišly nějaký zboží a do toho zabalím toho motýlka. Takhle s izolatou.
pořádně zabalené a do bublinky zabalím i tady tohoto, tady tu sádru, že to je taky hodně křehká, takže to si taky zaslouží, nebo musí být zabalená nějak víc a ji zabalím také do bublinkové folie. Tak. Tak, dám tam motýlka, tu sádru, tady jsou ty dva minerály, které k tomu byly. A je to velká objednávka, opravdu hodně velká, takže jako dáreček dám takhle ještě vonné tyčinky a druhý dáreček dám měsíční kámen sekaný náramek. A dám tam samozřejmě vánoční samolepku a vánoční likovnou kartičku a jako dáreček takhle ještě tu naši kartičku, kterou od nás znáte a ještě tady dám samozřejmě výpoň a doklad. Zamluvíme si tady spolu ještě jednu objednávku a to je objednávka, kde je pouze takhle jeden produkt a tím je náš nedatovaný krystalník, což je vlastně nedatovaný diář. Takže vy tam vlastně můžete napsat datumy, jaký chcete, můžete začít klidně v září, v říjnu, v listopadu, v lednu, v březnu, v dubnu, je to vlastně jedno, je tam vždycky týdenní přehled, měsíční přehled a pak tam máte i prostor na nějaký nějaký poznámky, takže to je jediná věc v objednávce, takže si moc děkujeme. No a toto by bylo všechno z dnešního videa, moc děkuji, že jste se dokoukali až do konce. Do poznámky můžete napsat tajné heslo a to bude tentokrát diář, ne do poznámky, do komentáře napište heslo diář a tím, že jste dokoukali až do konce, moc vám za to děkuju a budu se na vás těšit u dalšího videa, který bude asi shrnutí Black Friday akce. Tak se mějte krásně a pa.